Tady je velká příprava. Můžeme si podívat, že to jsou opravdu chuťovky. Ten, kdo má rád mořský otvory, tohle se dává těm rejnokům. Takže instrukce jsou jasné. Dát to mezi prsty, rejnok připlave a sežere to. Nedávej mu to hned, dávej mu to zadarmo. Teďka stáhne mámu do vody. Vysavač. Tak to je bomba. Ježiš, to malém vylezl ven. To byl skvělej. Ten předvedl na standardní herecký výkon. Mami, ty mě pomůžeš, ale... Jak vysavačka, peš? No tak ty tě nevysej. Vysaje. Víš? Já chci s tebou. Já se bojím. Pojď se mnou, neboj se. Když to nevěděl. A já mu to jako hned předám. Já to nepustím. Já se bojím. Má, že jsou sousední, ale už tady tento plave. Máš vlád? Máš ho. Má ho? Ale ten mi si dal přídavek normálně. Máš ho? To je krásný, tak jdeš tam, nebojíš se? Máš tam strašně bojím. Dá, protože si to zkusím. Ne, nechci. A Gabinka nechce? Gabinka nechce? Tak to nevadí, tak to tak... Já mám poslední dva kousky. Tak zkusíme ještě dalšího. Já nemám, kámo. Je pod námi. To byl Francouzák přímo. To nechte. Do krmeno. Takže youtubeři, hlavně dejte like, abyste nás podpořili v této náročné práci. Jak vidíte, jsme tady s nebezpečnýma zvířatama. Gabinka se snaží ještě některé vytáhnout do baťů asi. Jo, ostříme. Jo, tady je krásný záběr. Tak jdem.